Společnost Pivovary Staropramen, která je dlouhodobě druhou největší pivovarnickou firmou v Česku, oznámila na tiskové konferenci majetkové ovládnutí pivovaru Pardubice. Získala v něm 89% podíl, ale hodlá zachovat autonomii značek, stávající zaměstnance i hospodaření na východě Čech. V žádném případě nedojde k zániku značek, budou se rozvíjet jak legendární Porter, tak Pernštejn, tak Taxis, dostaneme se do celostátní distribuce. Bude požadavek na růst zaměstnanců, poněvadž se bude zvyšovat výstav. My, když jsme se rozhodli, že součástí naší strategie bude silnější nabídka od regionálních pivovarů a značek, prostě, které jsou silné v regionu, tak jsme si udělali velkou degustaci. A z té nám vyšlo, že pardubické pivo a hlavně Vilém, jedenáctka, jedno z nejlepších piv v regionálních pivovarech. Porter je legenda prostě českého pivovarství. Já jsem se na vysoké škole vyučil sládkem, takže my jsme se o tom pivu učili. Novým předsedou představenstva pardubického pivovaru bude Zdeněk Havlena, stávající finanční ředitel pivovaru Staropramen. Novou ředitelkou Petra Chovancová, která stojí za rozvojem značek Staropramen a Braník. Ze sebe si myslím, že přináším to, že vím, jaké to je budovat značku s celonárodní distribucí, na druhou stranu s respektem k tradici a regionální důležitosti pivovaru, takže posilovat naši pozici určitě tady v rámci regionu bude to klíčové. Vedení pivovaru Staropramen pak například připustilo, že se pardubické pivo může objevit tam, kde měl dosud smluvně vázanou exkluzivitu právě Staropramen. Kdo ví, třeba se na pardubické závodiště vrátí i pivo Taxis.